Stavby z Vepřovic mají u nás dlouholetou tradici. A tady je malé srovnání z jiného klimatu, polopouštního. Nacházíme se na jihozápadě USA. A tahle ta stavba z nepálených cihel je stará přes 100 let. Byla postavena někdy roku 1880, 1890, a již dlouhou dobu nemá funkční střechu. A měl jsem možnost pozorovat vlastně stárnutí této stavby posledních 15 let, kdy je vystavená všem klimatickým vlivům. A je těžko říct, jak dlouho ještě tady bude stát, ale za těch 15 let v tomhle klimatu jsem pozoroval pouze malé změny. A je dobré vidět, že i tady někteří lidé navazují na tuto tradici tohoto přírodního materiálu. A vlastně trošku vylepšují tu technologii, kdy používají dvoutou stěnu, kdy mají dvě vlastně stěny z hlíny a uprostřed je vzduch nebo nějaká izolace, což velmi vylepšuje tepelné izolační vlastnosti, ale jako lidé žili dlouhou dobu vlastně v těchto domech, které měly jenom jednoduchou zeď hlíněnou. A určitě toto klima má výhodu v tom, že ta hlína tady prostě drží a degraduje velmi pomalu. A její základy, které jsou pouze kamenné a vlastně ta hlína stěna není nějak odizolovaná, tak nemělo velký vliv na nějaké stárnutí a degradaci. Hlavní tady je to, že ta střecha, která byla původně šindelová, z cedrového šindele, tak již není funkční a dlouhou dobu tento dům není obývaný, což je víceméně hlavní problém a příčina toho, že je teďka na spadnutí. Dneska už se dají zakoupit tady speciální zařízení na výrobu nepálených cihel, ale pořád to vyžaduje nějaké znalosti a dovedností. Není to úplně jednoduché namíchat ten správný poměr a většina lidí se snaží, nebo jsou lidi, kteří se snaží využívat zase jenom tu zeminu, která se nachází na místě stavby. A je vidět, že to funguje, ale i tady je to spíš cesta nějakých nadšenců, protože hodně lidí v této oblasti jsou konzervativní nebo se přistěhovali, nebo by se říct, toho normálního světa a i tady je to pořád nějaká taková spíš zácnější alternativa. Ale i tento dům je ukázkou toho, že to může fungovat a v těch slaměných domech a hliněných, kterých jsem byl, tak to klima je prostě specifické a hodně příjemné a má to své kouzlo. Je dobré vidět, že lidé v zemích, jako je USA, tak mají vztah k těm přírodním materiálům a tohle je jedna z pěkných ukázek.